K tomu historickému boomu nemovitostních fondů docházelo právě kvůli přetlaku peněz systému a dlouhodobě nízkým úrokovým sazbám. Nyní očekávám, že investoři budou nějakou dobu váhat s novými investicemi, jo, než se situace uklidní. Stejně tak budou váhat i banky, které pomáhají akvizice financovat, a to si myslím, že povede k nižší investiční aktivitě nemovitostních fondů, většímu zavěření na správu a práci s nájemcem. Tvorba výnosů tak bude o to více záviset na příjmu z nájemného. Ten mají z logiky věci lépe zajištěný konzervativně laděné fondy. U těch rizikovějších strategií s vyšším očekávaným výnosem by dnes měli být investoři velmi obezřetní a nespekulovat na růst cen nemovitostí, ale u konzervativnějších a dlouhodobějších strategií se toho moc nezmění. To znamená dlouhodobá práce s budovou a nájemcem a postupná příprava na další akvizice, jakmile se situace uklidní. Když se člověk podívá na kapitálový trh, konkrétně akcie, ty jsou ve volném pádu, dluhopisy především ty rizikové, tím se taky moc nedaří, hodně ztrácí. Jaký se dá očekávat vývoj na trhu komerčních realit tady v České republice nebo vlastně na trzích, kde operuje váš fond? Ty bezprostřední dopady stávající krize, které vidíme třeba v těch finančních trzích, tak v tom, řekněme, sektoru komerčních nemovitostí, které cítíme již dnes, tak je to za prvý zpomalení investičního trhu, tedy počtu a objemu transakcí, nikoli zatím cen, takže pouze opravdu objem transakcí. Za druhé, řekněme, to bude nějaká zhoršená platební morálka nebo schopnost hlavně v maloobchodu sektoru služeb, to znamená hotely, restaurace. To jsou, řekněme, ty negativní dopady, které cítíme dnes. Jaké dva ty pozitivní faktory vidíte? Ano, v tom dlouhodobém období vidím dva hlavní pozitivní faktory, protože si myslím, že v kontextu na tu nějakou recesi stávající ty západoevropské firmy začnou šetřit a tím pádem zvyšovat poptávku po levnějších pracovních trzích na periferii. Tím by měla růst poptávka po komerčních prostorách například ve Varšavě v Praze. To je nějaký pozitivní vliv, řekněme, na trh nájemní. Pozitivní vliv na trh investiční si myslím, že bude ten, že dříve nebo později ty trhy pocítí váhu peněz, které centrální banky po celém světě v masivním měřítku pouští do oběhu. Takže podle mého názoru se po krátké pauze můžeme připravit na ještě agresivnější růst nemovitosti, než který jsme měli doposud. Kdyby se to mělo dít po jednotlivých segmentech nemovitostního trhu, jaké podle vás ta krize nejvíc ovlivní negativně, jaké zase podle vás nejméně? Tak obecně se dá očekávat, že případný pokles cen se projeví nejdříve u druhořadých nemovitostí, v horších lokalitách, které jsou pronaté menším a méně kredibilním nájemcům. U prémiových nemovitostí v centrálních lokalitách by měl být dopad případné krize mnohem menší, pokud nějaký. A právě proto třeba, že majitelé těchto nemovitostí se za nižších cen vůbec těch nemovitostí nemusí chtít zbavit. Konkrétně, co se týče sektorů, tak krizi nejvíce pocítí hotely zaměřené na zahraniční klientelu, protože po padnutí stávajících karanténních omezení lidé nebudou chtít tolik cestovat a zhlukovat se na letištích, velkých akcích a podobně. Maloobchodní prostory jsou druhé na ráně, řekněme kromě potravin a drogistického zboží. Máme tady jednak velké riziko krátkodobého výpadku příjmů a za druhé probíhající částečný odliv prodejů na internet. Nicméně je potřeba si uvědomit, že ten efekt internetu, právě ceny nákupních středisek například už z velké části zohledňovaly již před příchodem krize, takže přes nějaký, řekněme, střednědobý pokles cen se dá očekávat jejich růst společně s obnovenou spotřebitelskou poptávkou. A v neposlední řadě si myslím, důležitý bude i efekt odložené poptávky, takže věřím, že obchodníci budou mít přes případnou recesi v druhém kvartále velmi solidní vánoční prodeje. A proč mají stále nemovitostní fondy svůj význam v portfoliu drobného investora podle vás? Tak pokud se nebavíme o vlastním bydlení, tak mnoho investorů aktivně pronajímá například investiční byty za účelem vykrytí nějaké reálné potřeby. Nicméně jako likvidní doplněk investičního portfolia je mnohem výhodnější právě nemovitostní fond. Akcie nemovitostních společností jsou bohužel korelované se zbytkem akciového trhu. Jo, ale ten nemovitostní fond mnohem věrněji zohledňuje nějakou dlouhodobou čistou hodnotu nemovitostních aktiv bez prémia či diskontu za momentální sentiment na kapitálových trzích. Proto je vhodným diverzifikačním doplňkem a vhodným nástrojem například i pro pravidelné investování.